Dnešní den jsme začali letní přípravu, která bude trvat 9 týdnů. Od 6. června máme soustředění ve Vysokých Tatrách a potom hráči nastoupí dovolenou. Ve smyslu to pojali jako samozřejmě přivítání všech hráčů, kteří byli v tomto systému nebo jsou u nás. Někteří kvůli reprezentaci třeba nemohli ze Slovenska přijet. Ale ten první den hlavně testy, aby jsme si ty hráče otestovali, protože měli 14 dnů individuální přípravy, tak abychom si nějakým stylem zkontrolovali, jak to plnili a vyhodnotili jsme si ty disciplíny, které měli zadány. Dojmy jsou dobré, tak ten začátek je vždycky dobré, než se to všechno rozběhne. Měli jsme úvodní slovo, jak to bude asi vypadat a nastavit takovou tu tréninkovou morálku, kterou chceme.